Dobrý den, chtěli bychom vás zde všechny přivítat a zároveň pozvat ke společnému nahlédnutí do života naší pamětnice Heleny Brázdové. Určitě je důležité připomenout, že s tímto projektem nám pomáhala i naše spolužačka Anna Kupková, která bohužel dnes nemohla dorazit. A jinak já se jmenuji Katrin Podrazký a tohle je Míša Mikešová. Paní Helena Brázdová žije a většinu života žila v Kinčperku nad Ohřím, který je na západě Čech, nedaleko od Sokolova. Narodila se ovšem v Praze matce, která se přestěhovala z Kinčperka, odkud pocházejí židovští příbuzní pamětnice, a otci sudeckému Němci z Chodové Plané. Když začala v roce 1939 protižidovská opatření, otec měl jako křesťan a Němec dobré zaměstnání, což vyústilo v přátelskou domluvu obou rodičů, že bude lepší se z rasových důvodů rozvést. Otec byl nakonec přeřazen na pracovní pozici do Berlína a poslední přímou vzpomínkou paní Heleny na něj byly okamžiky před transportem do Terezína, odkud se ji v posledních chvílích snažil vytáhnout. Transportovány byly nakonec obě 20.11.1942. Zbytek rodiny z matčiny strany se vesměs vůbec nikdy nevrátil. Teta Luci, matčina sestra, zemřela i hned na začátku války, nejspíš v jednom z koncentračních táborů v Rize, a její manžel, strýček, i přesto, že byl Němec, nepřežil válku. Strýc Vili a dědeček Karel Bobek zemřeli v Osvětimi. Při příjezdu do Terezína bylo paní Heleně 5 let. Zřejmě z důvodu, že byla malá, mohla s matkou bydlet v hamburských kasárnách. Matka paní Heleny pracovala v Terezíně mimo jiné jako uklízečka na záchodech, což vzhledem k nedostatku potravy a všude přítomným průjmům nebyla vůbec závidění hodná práce. Sama byla neustále nemocná. Trápilo ji impetigo, což je bakteriální kožní nemoc způsobující bolestivé pochýřky po celém těle. Během pobytu v Terezíně prodělala dokonce zápal plic, jen se jí z jejich slov podařilo přežít jenom díky značerno sehnaného tvaru, který obstarali lékaři na terezínské Marotce. Svěřil nám také něco málo ze svých vzpomínek na Terezín. Zaujal nás fakt, že v Terezíně prožila i pár těch pěkných. Zhlédla spoustu divadelních představení, jako například Brundibára, kterého podle jejich slov viděla tak 10krát, nebo Broučky. Navštěvovala též různé kroužky, tancovala, učila se psát a číst. Při příjezdu Červeného kříže v roce 1944 byla malá Helenka vybrána jako jedna z hereček do nacistického propagandistického filmu s názvem Vůdce se daroval město židům. Určitě stojí za zmínku, že film jsme sami shlédli při naší exkurzi do Terezína a že absolutně zakrýval realitu dění a zacházení s židy. Jako malá jsem to nevnímala. Mohla jsem se točit na kolotoči, vytiskly se peníze a otevřely se obchody, řekla nám. Z toho někdo může získat dojem, že dítě v Terezíně se příliš neuvědomovalo závažnost situace. Ovšem opak je pravdou. Hrůzným zážitkem bylo například to, když bez rozdílu děti i dospělé nahnali do řad a museli jsme si podávat bedínky s lidským popelem. Na bedínkách bylo číslo dané osoby. Žádná jména. Často viděla někoho v řadě brečet, protože poznal, že šlo o číslo příbuzného nebo přítele. Přišlo jaro 1945 a všichni doufali v brzký návrat domů, ale to se nestalo. Po osvobození Rudou armádou vypukl v Terezíně tyfus a tábor byl až do konce léta držen v naprosté izolaci. Zemřeli ještě spousty lidí. Matka paní Heleny se v posledních chvílích rozhodla proklouznout s Němkami, které se vracely z práce domů. Tenkrát se bála, ale dnes je ráda, že se jí matka tak rozhodla. Po válce se vrátila do Kinčperka a zbytek života prožila s matkou v tomto městě. Paní Heleně se narodila dcera, která se v dnešní době věnuje malířství. Paní Helena má vyzdobený byt jejími obrazy a dekoracemi s židovskými motivy. Obě jsou členkami židovské obce, ale věřícími nikdy nebyly. Nikdy k tomu nebyly vedeny. Překvapil nás elán, jenž z paní Heleny září na první pohled a chuť do života, která i přesto všechno, co si prožila, zůstala. Adaptace starých lidí na moderní technologie není nic běžného, ale paní Helena nám ukázala, že se skvěle orientuje i v těchto sférách. Její otevřenost nás obohatila o nové poznatky a za to jí mockrát děkujeme. Děkujeme za pozornost a nashledanou.